Vítám vás u dnešního videa a dneska to teda už není rozbalovací video, ale je to teda video, který jste si samozřejmě zase psali a je to taková každoroční tradice a to teda, co jsem dostala k Vánocům. Letos teda to bylo velmi štědrý, i když jsme jako vůbec nepočítali, že by jako něco štědrýho bylo, protože jsme vlastně tak jako plácali se s tím naším novým domečkem a tady všechno to zařizování okolo a budování. Tak jsme mysleli, že to bude takový jako skromný ty Vánoce, ale nakonec jo, Ježíšek byl docela bohatý a jsme teda nadšení, že máme zase něco třeba novýho a Vánoce byly nádherný, první v domečku jsme nadšení, byl taky kouzelný fakt stromeček náš tady, je taky super. Tak jo, jdeme teda na to. Co jsem dostala teda od Toma, jako první tady mám pokračování knížečky, a to je teda Girl Online od Zoely. Dva už mám přečtený a tenhle ten mi teda chyběl, takže se na ní pak vrhnu, až přečtu ještě to, co jsem chtěla přečíst jako první, takže tohle v pořadí. A chtěla jsem si to teda přečíst ten poslední díl, abych to měla teda komplet. Další dárek, a s kterým mám asi největší radost, je teda další knížka, a to od Dana Browna Inferno. Já zbožňuju ty filmy prostě s Robertem Langdonem a alias Tomem Hanksem, takže jsem úplně nadšená. Chtěla jsem si právě přečíst všechny ty díly tady s tím profesorem a jelikož jsme byli loni na Inferno v kině a hrozně se nám to líbilo, tak jsem právě byla zvědavá, jak to je v knížce popsaný, jak je to tam popsaný a jak se to třeba liší od filmu, protože ten film byl právě krásně zpracovaný. Takže jsem zvědavá, jak je to prostě v té knížce. Jenom to si vrhnu hned, co přečtu tu knížku, co mám teďka rozečtenou, když to se snažím přečíst, abych mohla se vrhnout tady na tom, protože na to jsem nejvíc natěšená. Tak, další věc od Toma. Mám tady tenhle ten krásný newfácký polštářek, tady ten mě jako určitě. Je úplně mazlivý, strašný, já jsem ho chtěla. A ještě teda dokoupím jeden, aby měl každý svůj v postýlce. Jsem měl takový chlupáče na tulení. A k tomu hlavní věc, toho mám asi druhou největší radost. Je tady tenhle ten plet na postel, tady ten přehoz. Prostě taková kožešinka, je to tak strašně mazlivý. Fakt, jestli budete někdy výzku, tak se s tím pomazlete, protože to je úplně jako luxus. Z druhé strany je to takhle šedivý. A na té posteli to vypadá taky hrozně moc hezky. Tak jsem to ukazovala ve vlogu, protože to je fakt úplně ňuňový. Další úplně skvělá věc, která se mi bude hodit do nový kuchyně a kterou jsem si strašně dlouho přála, protože se mi to pořád všude válelo. A je to stojan na nože, který je teda jako pekelně těžký. Takže je to tady tenhle ten stojan na nože, tady je s těma, nevím, co to je, ty štětiny, kterých to vlastně, do kterých to zabodnete, takže vypadá takhle, je to takový černý, matný, což bude super. A právě ty nože se tam jenom takhle zapíchnu, kam chcete, tady místo dost, prostě kam to chcete píchnout, tam to píchnete a držíte tam, takže to je právě super, než když máte takový ty třeba 6 dír a víc nožů se nám tam nevleze, tady to prostě nacpete tam všechno, že to je úplně skvělá věc. Tak co tu mám dál, já to tak budu brát asi hodně nahodila. Pak tady mám od Tomovy Segry tady tenhle ten sprcháč od Rituals, který krásně voní, má to pumpičku a fakt jako je příjemný, já jsem ho zkoušela, voní hezky. Pak tu mám další sprcháč a to je zase od Tomovy babičky a je to Avon Senses Romantic Garden of Eden. Tady tenhle ten sprcháč, to taky voní úplně nádherně, jaký už jsem ho zkoušela, já sprcháče miluju, takže těch jako nikdy není dost. Tak, já to budu brát fakt jako hodně nahodila. Tak, to moje mamky, tady tyhle ty formičky na pečení, ty hned zítra asi vyzkouším, udělám v tom takový ten pečený smažák. Pečený smažák, pečený sejra, tak to se bude hodit, nebo pak nějaký mafinky, nebo co by, suflé, či co, brownies, nevím něco, to jako má to spoustu duští. Když tak mi napište, co v tom pečete vy, abych věděla si pro inspiraci. Pak toho od tomu babičky tohleto prkínko, který se taky vždycky lidi jako pekinek není nikdy dost, takže to prostě vytáhnete, nakrájíte se, pokud to je čistý, zavdáte. Jo, a bude právě dobrý
třeba pak takhle domyřit, protože není moc velký, takže na takový to natírání rohlíku a takový to je super. Nebo na zeleninu, na cibuli, proč ne, protože mám jenom dvě prvínka a je mi to málo. Tak od toho mi mamky, mám tyhle ty krásné formičky na cupcakey, jsou sedíčky a myslím, že jsou silikonový. Měly by být, jo, vypadá to jako silikonový, jo. Silikonové a srdíčka. To bude hezky třeba na Valentýna, nějaký valentýnský cupcakey bych mohla udělat. Yeah. Tak, na ty se vedem, na ty se vedem. Další věc od tomu mamky jsou tyhle ty útěrky, které budou úplně super do nový kuchyně právě. Tak budou mě hezky jako ladit, budou moc být vystaveny, protože ty moje starodávné, co jsem tak vyfasovala od mamky, jsou asi 20 let starý. Takže aspoň budou mít nějaký modernější. A jsou právě takhle bavlněný a myslím, že budou dobře sát. Že to je takový dobrý materiál, že fakt budou dobře sát. A to se vždycky hodí. A to vzadnou je taky kafe. Ne, to je jenom jednobarevný takový. To bude super. Právě, že je to takový, jako vypadá to, že to bude hodně dobře sát. Pak od tomu vysegery, tak to mám taky hroznou radost, to je tak rozkošný. Máme oba dva ponožky, tady ty s těmi perníčkama. A je to tady od té značky Happy Socks, to mi furt někde vyskakuje reklama. A vždycky jsem, ty ponožky jsou taky fakt dobře šílený, krásný úplně. Takže mám perníčky a hned si asi dám na nohy, protože jsou úplně nádherný. Tak od mojí babičky to jsem dostala takovouhle nějakou sadu. A je tam specháč a deodorant, je to nějaká značka Erika Pure, nějaká neznámá. Ale voní to moc hezky, je to taková svěží vůně, takže mi to vůbec jako nevadí, voní mi to. A ten deodorant docela i dlouho voní a je příjemný. Pak jsme od Tomovy ségry dostali a ještě jeho přítele jsme dostali teda kartu nabitou do jisku, takže budeme něco nakoupit zase do dobičku dalšího, takže to se vždycky hodí. No a nádherný dárek, který jsme dostali společně od Tomova strejny, on to maloval. A je to úplně dokonalý. A je to obraz nás dvou, namalovaný. Prostě jako dokonalost sama. Podle fotky prostě nádhera, takže ten bude viset. Budeme viset. Krásný, jako já nechápu, jak tohle to někdo dokáže prostě takhle dokonale namalovat. To je prostě krása. Jako smekám. Krásný. Když to máme radost. Bude asi někam nad schody, protože tam jsme právě chtěli nějaké obrázky nás dvou. A aby to nebylo takový jakoby prázdný, když se tam vejde, tak tam to asi někam půjde. Ten je. To má takový hlavní dárek od mojí mamky, s kterým jsem teda nadšená. Je v takovýhle krabic a je to docela jako těžký. No a víte, co v tom je? Knížečky. Ale to jsou to asi taky knížkový. No a jsou to všechny z bílé knížky od Joa Nesba. A jsou to takový ty případy Harry Hola. Tak jo. Na to se těším a mám 7 let co číst. Protože nevím, jestli si najdu tolik času na čtení, ale prostě když už vím, že mám těch knížek tolik, tak se na to fakt asi nějak víc vrhnu, abych to měla jako nějak přečtený. Tak a ještě chci mezi tím si koupit nějaké knížky, který mám takový vyhlídnutý, takže mám opravdu hodně co číst, ale mám z toho strašnou radost. Takže mám vlastně celou tu kolekci. Mám doma zatím dvě knížky, tady Harryho Holyho. Hola. Jo, takže mám celou sadu, teďka čtu druhý díl a to až dočtu, tak se vrhnu teda na Inferno. Pak teda si dám zase nějakýho nezbávu, budu to tak nějak jako střídat. No, takže když tak v letě na zahradě budu mít rozávku postavenou. Takže to je skvělý dárek. Další dárek od rodičů a to je sada od Whiskars. A mám to mám na zahrádku takový hezký takovou pytličku, lopatečku, nůžtičky, takže budu zahrádkář. No. A jako vypadá to hrozně hezky a je hezká barva, taková růžovo fialová. A můžu si hrát na písečku. Ne, bude ze mě kozel zahradník. Tak to
určitě využiju a zrovna ty nůžky jako mi na zahradě docela chyběly, když jsem tak chtěla něco si nastříhat nebo něco učmitnout. To mi docela chybělo ty nůžky, takže ty se jasně budou hodit a nasázení i ta lopatečka. Pak tu mám nějaký funkční tričko a to prý, že mám asi na kolo nebo prostě jako na sport, takže na kolo, já nic jiného nedělám, takže na kolo v letě na jaře, to bude super. A to růžový, takže mi to bude ladit k botám, mám taky růžový a ty moje tři čtvrťáky, ty dvě legíny, ty mám taky s takovými růžovými proužky, takže budu ladit, budu celá do růžová růžovka. Jo. No. Zase růžová, zase růžová. Tak jsme měli zase vánoční losy, já vyhrála jako každý rok na tom kulový a to měla nějaký hodně jako symbolickou částku, no takže aspoň něco. Ale vždycky jako má člověk radost, když to se škrabává, a tak zase nic. A mám tady poslední takový pítlíček. A v tom má dvě tady ty neonový labela. A tohle svítí jenom pod UV, UV světlem. Asi. Nebo ve tmě. Jo, pod UV, tak to asi nikde svítit nebudu. No ale budou určitě super. To růžový asi hned vyzkouším. Růžový to je nádherný, tady to růžový to se mi hodně líbí. Ukažte. A jo, oni jsou, bez, oni jsou takhle bez barvy. A bez zápachu. A bez chutí. To je takový klasický balzam. A ten se ale vždycky hodí, ten já nejradši. A poslední věc, co tu mám, je takováhle nějaká jakoby sada z balíček expresní péče od L'Orealu a jsou tam nějaký právě masky, nějaký vzoreček make-upu a vzorečky krému a já už jsem vyzkoušela tu černou masku a byla úplně super, fakt to vytáhlo mi ten burdel úplně, takže to, jako tu doporučuji a asi si ji pak koupím znova, protože ta je fakt jako dobrá. No a ještě jsem teda jako dostala tady tyhle ty homeopatika, která se v těch teďka jako tak jako frčí a zkouší, co zabírá, co nezabírá. No a tady to by mělo být nějaký na úpravu jako hormonů a akné hormonálního, takže uvidíme, jestli mi to zabere, jestli to něco je, to je takhle hokus pokus. Uvidíme, jestli mi to vůbec zabere. No a každopádně to vyzkouším a uvidím, dám když tak vědět pak do vlogu, jestli to nějaký účinek tam mě mělo, až to vyberu. Zabereme to tak na 14 dní, takže nevím, jestli se jako něco bude dít nebo ne. No, dám tomu zkoušku a uvidím. No a tohle to už je teda celý video. A když tak se mi určitě nezapomeňte mi napsat do komentářů, co jste dostali k Vánocům vy, ať mám třeba zase inspiraci na další rok a tak. Já mám v dárečku strašnou radost, nečekala jsem, že to bude mít tolik, plus jsme ještě dostali teda nějak jako do domácnosti nějaký penízky od babiček od rodičů, takže děkujeme fakt velmi Ježíšek, letos opravdu štědrý, jsme ani nečekali a jsme fakt teda nadšení, takže já doufám, že se vám video líbilo a já se moc těším se u dalšího, mějte se krásně a ahoj!